Tak schválně. Zrušení daně na respirátory se prodlouží o dva měsíce, vláda posunula i termín dodání daňového přiznání. Já se teda musím přiznat, že jsem úplně nechápal, proč, jako kde je ta výhoda toho posunutí toho daňového přiznání. Protože jak tady někteří lidi i napsali v chatu, tak to akrát znamená, že se nám to posune a kvůli tomu to vyplníme pozdě, protože protože prostě děláme všechno na poslední chvíli. Já samozřejmě musím podat moje daňové přiznání jako živnostník, ještě budu muset podat teda daňové přiznání jako firma, protože ač... ač jsem prostě, jak, ač moje firma prakticky ležely peníze celou dobu akorát na účtě během, během prvního, prvního, protože jsem začal v roce 2020, ale nic moje firma neudělala, a, tak stejně budu muset jako podat velice nudné daňové přiznání za tohle. Ale uh, to, co, to, co chci říct, je, že jsem vlastně jako pořádně nechápal ten mechanismus, proč je to, k čemu, komu to vlastně pomůže. A z tohoto toho článku jsem se to dozvěděl, protože. Ano, jako nepomůže to o tom, že byste měli uh, ty prachy, možná budete muset zaplatit dřív. To je, to je asi, asi je tam důležitá věc. Uh, Rozhodně věc, která to nebyla jako přímo, přímo teda v článku, ale uh, že tady jde o to, že vy, když podáte to dané přiznání, tak se můžete lehce do, dozvědět, že jste ve skutečnosti platili malé zálohy, že jste ve skutečnosti neplatili dost, co jste měli teda platit v tom letom a to znamená, že musíte na něj vysolit pořádně ty prachy. Když vám to tedy posunou, na ten, na ten květen a na elektronické dokonce do 1. června, a tak to může znamenat, že vy do té doby stihnete nějakým záhadným způsobem našetřit ty prachy, a abyste zaplatili ty daně správně. Kdežto, kdybyste, kdybyste to podali teďka a najednou se dozvíte, OK, já jsem to neměl, já jsem evidentně musím hodně doplácet, a tak vás to může teďka zaskočit podstatně více. Takže z toho důvodu vy můžete teda podat později, což je... A rozhodně jako výhoda. Otázka je, kolik živnostníků skutečně, jako kteří by měli tenhle ten problém, a kolik živnostníků by dokázalo jako dohnat ty prachy. Tady bych řekl, možná ti, co dostanou nějaký zpětně potom, uh, zpětně nějaký příspěvky od státu tady v tomhle. Ale je to prý také hlavně kvůli lidem, kteří uh, nedělají svoje účetnictví digitálně, protože samozřejmě pro mě moje účetnictví je vyexportovat můj, můj software, který používám, aby vyexportoval nějaký prostě dokument, který pošlu účetnímu ale, ale u mnoha lidí prý to skutečně spočívá v tom, že mají hromadu různých účtenek, které prostě skladují a následně to donesou prostě jako krabici svému účetnímu, ať to hezky zpracuje. Což teda v první řadě, kdyby to tak skutečně bylo, tak bych se pravděpodobně zabil, a kdybych byl ten účetní, a druhá věc, uh, druhá věc, kdyby to, tak, uh, kdyby to tak, bylo, tak jako skutečně účetní, jako to musí mít velice zábavný. No a problém je s tím, že pokud máte, pokud máte momentálně tuhle pandemii, a uh, probíhá tady určitě sociální distancování, zároveň může docházet i k tomu, že váš účetní může být v jiném městě, takže teďka jako mu dodat tady tyhle ty věci a vy samozřejmě nevěříte třeba české poště, protože představte si tu situaci, že by česká pošta ztratila vaší krabici, ve které máte veškeré té účtenky, které indikují, kolik teda kdo utratil a jakým způsobem byl provedený vaše, vaš, ve vašem nějakém malém krásném obchůdku. Takže umíte si představit tu situaci, že by najednou se tyhle ty účtenky ztratily díky české poště, nedostali se k vašemu účetnímu a vy byste museli finančáku nějakým způsobem vysvětlovat, proč nemáte, proč nemáte teda důkaz, důkaz teda příjmu a výdajů. Myslím si, že je skutečně asi lepší tyhle ty věci tedy doručit a doručit hezky, krásně osobně. A jinak, co, co dál tady toto znamená? Já jsem teda jako vážně zvědavý, jakým způsobem se projeví vůbec i ten posun, a protože byl samozřejmě odklad ohledně placení, placení nějakých těch záloh a tak a v rámci roku 2020, tak jsem zvědavý, jak, jak se to projeví na, na, mých vlastních, na mých vlastních daních. a Jinak v současné chvíli byl teda podaný nějakých 348 tisíc daňových přiznání a já se do toho budu, budu se dostat stejně jako budu muset potom vyplnit ještě sčítání ledu, je toho docela hodně a opuštění sankcí a jinak vlastně tohle to znamená, že samozřejmě že po to posunutí toho termínu znamená samozřejmě to odpuštění těch sankcí, pokud by to teda lidi nedodali včas. A ještě poslední takováhle mini finanční, finanční zpráva od Aleny Schillerové, tak je, že respirátory třídy v 2 nadále nebudou mít teda to DPH, nebude tam daň z přidané hodnoty, což snižuje jejich cenu o nějakých teda 20% zhruba. což je samozřejmě jako dobrý pro, pro nás je to 21% a na 21% daně na respirátory a protože to je dělá levnější pro nás tudíž více lidé teda můžou tohle koupit je až překvapivý, že to, naši, že to dokázali, dokázali schválit a že tohle to dokázali přinést by mohla Alenka zrušit pro všechny to Hele, no, asi, asi nemůžeme zrovna pře, pře, přehánět tady v tomhle tom, jako nemůžeme chtít všechno. A každopádně současně je to ještě prodlouží tedy do, aby to platilo do 3. června, pokud se nemýlím, do 3. ne, výpočíst, to, je, to je, to je dubna a tady tohle ty respirátory by tuším měly být teda o ty, o ty dva měsíce, možná to říkám do, elektronické verzi a respirátory a ke snížení daní by měl platit nebo do, do května, teďka já vím, že to posunou teďka o ty, o ty, dva měsíce, spočívá ve faktickém opuštění sankcí, tohle to není ono, není ono a povinné zavádění, sakra, teďka neumím číst a vidíte, jak jsem na tom, jak, a, každopádně mělo by to být, to mělo by to být, schválila na budoucí Nevím, nevidím to teďka, každopádně je to posunutý o dva měsíce, takže v tuhle tu chvíli, je to v nadpisu, prodlouží o dva měsíce. To vím, že je to o dva měsíce, teďka nebo to je o dva měsíce od kdy. Dva měsíce, hele, perix. Nulová sazba bude platit na další dva měsíce do 3. června. Dobře, tak to není, je to v perexu, není to v nadpisu. Sakra, lidi, naučte se, naučte se poj správných pojmenování od čeho jste tady, abyste se koukali na informace, nebo abyste mi pomáhali, abyste mi pomáhali, samozřejmě. A dobrý, ještě další věc, kterou tady máme ekonomickou, <laughs> Ano, děkuji, děkuji, že se omlouváš samozřejmě. Já se, já se omlouvám mým divákům za to, že se k tím chovám tím letím způsobem. Dokonce Derekov teda koupil odpustek. No, koruna se vůči euro propadá. Momentálně dochází právě k propadu uh, korunu, koruny vůči, vůči euro. A důvody jsou celkem jasný. Důvody jsou samozřejmě momentální naše covidová čísla, protože všude v Evropě se může hovořit o nějakém rozvolňování kvůli tomu, že v Evropě obecně čísla klesají, dochází k docela jako dobrému očkování, nepřichází v množství nákazy, všechno je mnohem veselější než u nás, akorát u nás se ty věci docela vysírají. Samozřejmě v tu chvíli se měny, jako například koruna, začnou chovat podobně jako akcie. To znamená, že ztrácejí důvěru, protože neprodukujeme tím způsobem, jak, byste, jak bychom chtěli. My si samozřejmě můžeme říct, no nebylo by v tom případě nejlepší, abychom zrušili všechny ty nařízení a otevřeli tedy firmy, aby jsme produkovali, abychom posílili korunu. No ne, protože, sakra, jakmile máte, jakmile máte tenhle, ten, tenhle ten graf, je další věc, která má vliv na korunu. Na to, jak, jakou má důvěru naše ekonomika obecně. Protože čím víc máme nakažených, tím méně je pravděpodobný, že budeme schopní se docela dobře držet, kdyby jsme věci otevřeli. Protože kdyby jsme věci otevřeli, tak by vyloženě mohlo hrozit jako těžký kolaps našeho zdravotnictví. A kolaps zdravotnictví nevypadá dobře, když chcete obchodovat s nějakou zemí. Nevypadá to dobře. Nevypadáte jako, nevy, nevypadá to jako země, na kterou je spolech ve chvíli, kdy prostě vás může dojít ke kompletnímu kolapsu zdravotnictví z toho důvodu se vlastně, my jsme momentálně, ano, graf korony má vliv na graf koruny. Rozhodně je, to, je tomu tak. Jako můžeme, můžeme to i, můžeme to částečně pozorovat. A v tuto, v ta, šlo o to, že předtím, předtím, než vlastně docházelo jako le, ke zlepšení stavu obecně v Evropě, tak my jsme se drželi tak nějak podobně, ještě by se dalo říct, že prostě to euro jako takový jako bylo, bylo nám relativně podobný, Protože a protože oni měli stejné problémy jako my, takže se tam vsáklo. Ve chvíli, kdy zbytek Evropy už nemá takový problémy jako my, tak samozřejmě to začne dělat něco s tou korunou. Je začne to dělat něco s tou korunou, protože najednou koruna vypadá blbě. A co tisknout koruny podle koruny? A což to samozřejmě sníží cenu koruny, že jo? Když budeme tisknout koruny, tak to naopak sníží cenu koruny, protože budeme mít víc koruny. Dojde k inflaci týměry, což není úplně špatná věc, co jako inflace není, aby bylo jasný, hyperinflace je problém, inflace je v klidu, inflace je v pohodě, to se dá, dá zvládnout. Není to nějaký jako problém. Tohle to není, tohle to není momentální katastrofa. Jestli něco, tak je to prostě důkaz, důkaz toho, že uh, momentálně se věci ne, nevyvíjejí moc dobře u nás. Ovšem důležitý zároveň ale říct, 20 procent je už je hyper se nejsem jistý, ale když mají všichni, když mají všichni, uh, inf Ježiši, inflace je v pohodě, inflace je úplně normální mechanismus, jakým způsobem, se, co se děje, jako, jak fungují měny v tomhle ohledu. Inflace, inflace je lepší rozhodně jak deflace. Vlastně tady, tady jde o to, že prostě vždycky bude docházet k nějaký, k nějaký změně. Do 2% samozřejmě je to v pohodě, no, ale jako není to, není i, i 5% inflace třeba není ohromný problém. Jako je to rozhodně věc, kterou je jako nutný kontrolovat, samozřejmě. Je to věc, která je nutný kontrolovat. Ale není to prostě hyperinflace, prostě ve chvíli, kdy vám začne unikat, kdy začne ta měna jako extrémně ztrácet na hodnotě díky tomu, protože se spustí prostě lavina tohleto. To je ohromný problém. Ale inflace, jako zase nedělejme z toho ohromného strašáka, aby bylo jasný. V tuhle v chvíli uh, by to mělo znamenat vlastně to, že euro nakoupí více v České republice. No takže, takže ve skutečnosti samozřejmě to znamená, že uh, když vystoupíme, nebo jako když, když skončíme tady s tuhletu pandemii, no, uh, když skončíme tu pandemii, popravdě se slabší korunou, tak to bude znamenat, že od nás bude výhodnější věci koupit, protože za jedno euro nakoupí u nás víc věcí než předtím. No takže to není, to není špatná věc, protože to jako zlepší, zlepší krapet náš vývoz. Což samozřejmě blbý je zase pro lidi, kteří nakupují samozřejmě ze zahraničí, protože nakoupí za menší prachy. Jenom říkám, že to není, není to ohromný průser. Jo, jakože tohle to nemusí být, ale samozřejmě není to něco, z čeho bychom měli radost, protože jelikož obchod jde oběma směrama, tak je to trochu blbý. Ale v tuhle chvíli, samozřejmě, když nám skončí naše pandemie, tak se můžeme vrátit, vrátit zpátky krásně tím, že vývoz náš bude levnější. Protože lidi budou chtít nakupovat naše levnější české zboží. Kvůli tomu, že budeme mít slabší korunu. Ale, což, což by mělo dojít k tomu, že to zase, zase krásně srovná do nějakého krásného equilibria. No, ale jenom, jenom co, co to v tuhle chvíli znamená, je, že prostě naše koruna pravděpodobně bude nadále klesat vůči euru. A nadále prostě můžeme očekávat, že euro bude v budoucích prostě pár týdnech minimálně dražší a dražší. Jo, pravděpodobně zase dojde k tomu srovnání, když se, dostaneme, když se dostaneme tady z tohoto, toho letoho hlavního grafu. Už se zdá, že jsou nějaký první, uh, naznaky první uh, nějakého alespoň teoretického poklesu, Jo, takže, takže, by mělo dojít prostě k nějakému snad srovnání, ne teda za těch tři týdny, které jsme tam měli, což momentálně by měly být dva týdny další následující, ale mělo by dojít teda k, nějaký, k nějakým, poklesům, takže můžeme, můžeme snad doufat, jako že, tady, že, se dostáváme, že se dostáváme k tomu breaking pointu. Tady to pravděpodobně ještě mírně poroste, mírně poroste a je pravděpodobný samozřejmě, že ještě teda naši, naše nemocnice budou ještě pod větším tlakem, bohužel. Ale snad dále už se to jako zhoupne dolů. A zároveň samozřejmě i se zvýšeným očkováním a tak, takže jako můžeme, tady, můžeme tady doufat. Nemělo by to být nějaká jako absolutní, absolutní tragédie. Huh.